No. Tak vy máte rád detektivky, že jo? Mám. Věřte mi, mám. A jak? Vy ne? Tady kladu otázky já. Jaký zámek byl ve dveřích? U bytu? Jo, u bytu. No, tam mám ten na ty patentní klíčky. Patentní? Ano. Jo, na ty... A... No ano, placatý. Já vím. A u domu? To je... To normální. Jo, a u bytu je jenom jeden zámek? Ne, tam je ještě jeden obyčejný. Aha. Tak ty mě řekněte, jak se chcete dostat domů, když nemáte vůbec klíč. To bych strašně rád věděl. No ne, já ty klíče... Já je měl v ruce, když jsem hledal kapesník, že si vyčistím brejle. Já je musel ztratit v tom okamžiku, kdy po mně skočil tenhle blázen. No a v tom se tam objevil nějaký neznámý pán a ty klíče vám vzal. No zřejmě, no. Jo, tak to vám děkuju, to jste mě opravdu nesklamal. Podívejte se, až já půjdu do penze, tak zřídím společnost pro postavení pomníku neznámému pánovi. Páč, to je můj sen. Jo. Nač máte ten drát? Jaký drát? Tenhle. Jo, vy říkáte drát. Tenhle drátek? Ano, drátek. Tohle. To je takovej ten... To mám... Jak bych vám to... Aha. No, mně se zlomil klíček od poštovního kastlíku. To máte taky. Slíbili mi, že mi ho udělají do 10 dnů a už to trvá měsíc. No tak když mám ve schránce dopis, tak vemu tenhle drátek a tím otvorem v kaslíku vyšoupnu ten dopis takhle nahoru. Jo. No. A nebo se to dá taky takhle zahnout a máme z toho krásný šperáč. No jo, podívejte, jak vy to... No co šperhák, na co šperhák? No to musíte vědět vy, když čtete detektivky.